vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Někdy se povede skvělá věc, totiž, že si umělec a mecenáš umění spolu opravdu padnou do oka. Tak tohle je František Antonín Hrabě Špork, mecenáš. A tady právě přichází Matyáš Braun, sochař. Pane hrabě, jsem k vašim službám. Vítejte, mistře. Zde všude nechtě váš ateliér. Pracujte, na peníze nehleďte. Je geniální, rovnat se mu může snad jen Michelangelo nebo Bernini. Matyáš Braun vytvořil na Kuksu za více než 20 let kolem 300 nádherných plastik. A to je mnoho dalších Braunových soch, rozeseto po celých Čechách. Zdá se, že je dílo hotovo. A podívejte, právě přijíždějí hosté. Vítejte, přátelé. Bude mi potěšením udělat vám průvodce tímto velkolepým dílem, v němž se spojil mistrův genius a moje peníze. Poustevníci! Kde jsou poustevníci? Abyste rozuměli, hrabě Špork měl ve svém parku i několik zaměstnanců ve funkci poustevníků. Poustevníci na místa! A vy, panstvo, mě prosím následujte. Zde se, přátelé, můžete dosyta pokochat alegorií 12 cností a 12 neřestí. No, smilstvo, nemusíte tak okukovat. Všimněte si raději zde nádherné cudnosti. A toto je překrásné obžerství. Ostatně po prohlídce je připravena hostina. A nyní stojíme přímo uprostřed mistrova betléma. Nádhera, že? Prosím, panstvo, nekrmte mi poustevníky. Tady, přátelé, prohlídka končí. Děkuji vám za pozornost. Dále jste mými hosty. Hrabě Špork byl nejen štědrým mecenášem umění, ale financoval třeba i špitál pro přestárlé. A ten fungoval, věřte, nevěřte, až do roku 1949. Hrabě Špork byl považován za excentrického podivína. No, jen víc takových.